Velmi těsný offside, ale přece jen se vrátí Knatlače do útočného pásma dřív, než jeho spoluhráč vjel. A tady boxerská vložka. Martin Podlešák v domácím dresu. A kdo pak tam je za Vítkovice? 22, to znamená Karol Svoboda. No a rozhodně si nic nedarují. Martin Podlešák to má trochu navrz. Karol Svoboda se nechce dát. Zatím ale celby dole nejsou, dresy dole nejsou, tak teď už to vypadalo jako takové, že možná ani kluci nechceme se dál oprát. Takže máme za sebou zajímavé extempore a je jasné, co následuje. Podlešák i Svoboda už míří do šaten. Marek Malík tam přijel diskutovat s hlavními rozhodčími. A nevím o čem, myslím, že ta situace byla naprosto jasná. Ono vždycky je to tak, že někdo si začne a